Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Socrato.cz, webináře klíčových životních dovedností. V České republice se zvyšuje množství dětí i dospělých v čekárnách psychoterapeutů i psychiatrů. Zdá se, že prožíváme úzkostnou dobu. K tomu získává na popularitě slovo trauma. Je navíc možné, že máme třeba i něco jako společné národní trauma. Můj host, profesor Jiří Horáček, je navíc proslulý svou prací na poli psychedelik. Účinně jejich prostřednictvím pomáhá lidem postiženým válkou na Ukrajině. Bylo to krásné setkání a velmi zajímavé povídání. Sešli jsme se na pódiu festivalu Colors of Ostrava. Než se rozhovor rozběhne, tak dodávám, že celý a bez reklam si jej můžete poslechnout na mém kanále na Hero Hero na adrese herohero.co/Petr Horký. Začíná další Houseboat Petra Horkého a já vás na něm vítám. Dámy a pánové, já vás zdravím, jsem velice rád, že jsme se tady opět sešli, je to moje labutí píseň, to je poslední Houseboat, který se točí a který se odehrává tady na Colors of Ostrava a já jsem se na tohle nesmírně těšil. Vždycky, když jsem v nějakém místě, na nějaké akci, kde se něco děje, tak se snažím využívat místní podněty a místní zdroje. Tenhle podmět mě zasáhl od první chvíle, co jsem ho uviděl, ale pořád jsem si říkal, kdy ho budu moc uplatnit a říkal jsem si, že kdy jindy, než když na pódium půjde psychiatr, takže... Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na dalším natáčení Houseboatu Petra Horkého a s velkou hrdostí tady vítám profesora Jiřího Horáčka. Já bych asi byl tady, ono to hrozně rychle vyprchá, takže jako teď už to legrace nebude, ale... Dobrý večer. Neřekl jsem si tím o nějakou diagnózu. Děkuji. Jdeš-li jo, tak klidně to tím můžeme otevřít. Ne, dobrý, super. Tak jo, tak pojďme dál. Já do toho rovnou skočím, jenom to tady něčím ještě, ať se mi to neodfoukává takhle. To je ta dnešní doba. Všichni podívej se do čekáren u psychologů a psychiatrů. Tam je to narvaný. Dítě, když potřebuje, tak je to prostě na rok čekání. Lidi jsou od covidu úplně v pytli. Co se to děje tím se světem a s náma všema? Nárůst depresí? Nárůst úzkostí? Co se děje? To je takový jako první vstup, ať si jako pojmenujeme, v čem vlastně žijeme, jestli můžu poprosit. Děkuju. Skutečně psychické zdraví se aktuálně výrazně zhoršuje. Narůstá nám dvoj- až trojnásobně vlastně morbidita některých psychiatrických diagnóz, nikoliv všech. Nestoupá schizofrenie, nestoupá maniodepresivní porucha, nestoupají pravé deprese, ale stoupají úzkosti, stoupají poruchy identity a stoupá celá řada vlastně nemocí, které jsou spojeny s nejistotou o sobě a o našem postavení ve světě. Doba, ve které žijeme, je extrémně znejišťující a právě to znejištění se promítá do některých diagnóz, ne do všech. Schizofrenie neroste, a pokud vím, ta je snad napříč dějinama pořád zhruba na stejném podílu. Kolik procent lidí je schizofrenie? 1%. Pokročil někam výzkum, že už víme, na co to je? Já jsem slyšel takové ty interpretace, že hold, každá populace potřebuje čas od času nějakého magora, který všechny sebere a posune je někam, nebo který udělá skokovou změnu. To je tak jako romantické, nevím, nakolik to koresponduje s realitou. Pravděpodobně to příliš nekoresponduje. Ty otázky, které se týkají třeba evolučního podkladu psychických poruch, odkazují k tomu, že když je nějaký znak, který se předává v populaci, který je úspěšný, ku příkladu nemoc, tak by asi měl hrát nějakou evoluční roli, měl by mít v minulosti nějakou výhodu. Jo. Ale toto vlastně evoluční myšlení v případě psychických poruch se zdá, že je poměrně zjednodušující nebo primitivní.
primitivní a já osobně jsem skeptický k tomu, jestli naši pacienti, které diagnostikujeme jako schizofrenii, dneska v minulosti hráli nějakou roli nějakých šamanů nebo tak. Respektive moje zkušenost je úplně opačná. Co jsem viděl třeba v Africe, tam v okamžiku, kdy se jedná o skutečně pravou schizofrenii, tak většinou ty kmeny je prostě vyženou a ti lidé zemřou někde v buši. Když jsou to jiné typy psychických poruch, tak ty můžou být jakoby etablovány do té kultury, ale ne pravá schizofrenie. Tohle je hodně důležitý právě do těch romantických interpretací trošku jako vnášet ten reálný kontext, jak to je. Depresí nepřibývá, těch klinických, těžkých, pravých depresí. Ono to je trošku složitější, protože co znamená slovo deprese? Slovo deprese odkazuje vlastně k patologickému smutku, který je neadekvátní, buď to délkou trvání, anebo hloubkou situaci, v které člověk je. Jo? Aby jsme řekli, je to deprese, tak to musí být hrubá neadekvátnost v tom. A pochopitelně u těch lehčích forem deprese ta hranice je trošku rozmazaná. Jo? Je to ještě adaptivní smutek, nebo už to je maladaptivní jako deprese. Jo? Takže ty statistiky nejsou úplně přesné, nebo musíme je brát prostě s výhradami, ale obecně ty lehčí nebo ty měkčí psychiatrické poruchy odvozené od úzkosti a od znejištění skutečně letí nahoru. Ta úzkost, kterou možná mnozí z vás pociťují, já čas od času taky, to si myslím, že to asi je tak nějak patří k životu, že čas od času si člověk připadá v úzkých. Úzkost je normálně adaptivní lidská emoce, kterou máme na pozadí pořád všichni. Jo? Zavřete oči, zeptáte se sami sebe, jak se mám, jo? Tak většinou tam trošku bude něco jako s napětím, s tenzí, prostě s úzkostněním, s obavou. To je prostě taková startovací emoce, která nás udržuje bdělé. Mobilizační motiv. Přesně tak, to je úzkost. To je úzkost nenormální. My o klinické úzkosti nebo úzkostných poruchách hovoříme v případě, že ta úzkost je příliš vysoká a utrhne se z kontroly a už jako neslouží člověku pro to, aby ho to startovalo, ale prostě obtěžuje ho to. A to zcela zásadně, takže potom nakonec člověk už primárně prožívá svoji úzkost a nikoliv ten okolní svět. Můžeme nějak sebe sami jako sebe diagnostikovat, že si řeknu, tyjo, teď už to je moc, teď už to nějak nezvládám, měl bych někam přijít? Těžká otázka. My asi zase závisí na tom, jaký typ potíží to je. My třeba naše pacienty se snažíme edukovat, aby rozpoznali, když se jim zhorší stav, což je mimochodem velmi zajímavá věc. Jo. Psychiatrie, ty hlavní, takové ty těžké nemoci, probíhají takzvaně fázicky většinou. To znamená, střídá se tam období klidu a fáze té nemoci. Jakoby prostě mozek byl doopravdy nějaký prostě takový chaotický systém s fázovými přechody, kdy vlastně se přechází z toho konsenzuálního fungování, kdy mysl funguje stejně jako většina ostatních lidí, pak to předsvakne, zase nějakou dobu to běží prostě v mánii, nebo v depresi, nebo v psychóze, pak to odezní a zase to běží normálně, to znamená ty chaotické vlastně mechanismy těch fázových přechodů jsou nesmírně zajímavé. A my se učíme pacienty, aby rozpoznali, když nastupuje ta fáze. Tam to potom možné je a je to vysoce žádoucí. Jinak samozřejmě, jestli se někdo cítí, že má úzkost a že by to mohl být psychický problém, tak se může poradit prostě s psychiatrem nebo i s obvodním lékařem. Obvodní lékaři dneska umějí velmi dobře diagnostikovat taky. Má smysl pracovat s tím outer point of view, podívat se sám na sebe zvenku, že si v jednu chvíli řeknu, cítím se hrozně, je to na piteli, to šílený, ale moment, jak vnímám sám sebe v kontextu mého světa a mé společnosti? Jsem vlastně v pohodě nebo jsem divnej? Může toto fungovat? Protože v tom může být i riziko, když se člověk začne pokoušet sebe diagnostikovat, tak naopak se může ustřelit úplně někam do strašného pekla. No, jasně, taky může být hypochondrie, že jo, hypochondrie taky, jo, samozřejmě, že jo, ale obecně klást si otázku, cítím se tak, jak bych se cítit měl, jo, to je úplně v pořádku. A současně ještě dobrý si tam říct, nebo si furt uvědomovat, že my vlastně jsme stvořeni k tomu, abychom byli šťastní. Jo? A to, že šťastní nejsme, jo, je otázka, proč vlastně nejsme šťastní. Jo? To znamená klást si tu otázku správně a já bych se nebal v tomto případě mít relativně vysoké ambice. Já jsem tady, jsem situován do světa a chci být šťastný.
Tohle je výborný. Homeostáza je vlastně jako spokojenost. A to jenom je z biologické říše, prostě vyrovnaný stav. No jasně, jasně, jasně. Štěstí nebo radost je okamžik, kdy všechno je v rovnováze, kdy jsme v homeostáze, a nebo když k té homeostáze se blížíme. Když se vzdalujeme od homeostázy, tak se objevují negativní emoce a deprese. To je skvělý. My jsme všichni, co tady jsme, a i ti, co jsou třeba venku teďka, nebo někde si kupují pivo, jsme vyrobení na to, tatínek s maminkou nás udělali, abychom se měli hezky, abychom byli spokojení. Jasně, jasně. To je mně přijde hrozně důležitý to tak jako nahlas říct, ono se to podle mě málo říká. Jako. No, no. A jestliže se cítím dlouho blbě... Když se řekne A, tak se musí říct B, že? A to B je, že ono realizovat to štěstí a realizovat náš potenciál pro štěstí je velmi obtížný, člověk musí být soustředěný a vyžaduje to jako jistou kázeň. Můžeme se chvíličku malou o tom štěstí ještě jako pobavit. Mně se líbí interpretace, kterou říkala třeba Anna Hogenová nebo Jan Špáta, režisér, kameraman, filmař, že to jsou jenom záblesky. Tak to je opravdu procítěný štěstí, které jako zableskne, ale jinak ta spokojenost je takový jako vyrovnaný stav, který může trvat relativně dlouho. Funguje to takhle nějak, i když se na to podívá vědec? No tak vědec, ono asi to není úplně ještě pro vědce toto, spíš ale z hlediska psychoterapie to tak je, přesně tak, tak to je, ano. Dobře. Deprese, úzkosti zazněly, velmi moderní téma dneška, trauma. Všichni máme trauma. Z hodně stran jsem to slyšel. Vyskakuje na mě na Facebooku Gábor Maté, mluví strašně zajímavě, strašně dobře, přijde mi, že je velice dobré, když se to téma jako zviditelňuje. Ale mně se nezdá, že bychom všichni měli trauma. No zase, to je stejně jako se všem ostatním, že trauma je slovo, to slovo k něčemu odkazuje k tomu, k čemu se domluvíme, že má odkazovat. Jo? Pozor na to, není nějaké trauma a priori, že by někde bylo v platonském světě ideí, prostě, jo? To znamená, k čemu ten termín budeme používat, a to si musíme ujasnit napřed. Jo? Trauma v psychiatrii související vlastně třeba s posttraumatickou stresovou poruchou je tak intenzivní trauma, nebo tak intenzivní život ohrožující, nebo integritu člověka ohrožující jako zranění, které vede k tomu, že se disociuje lidská mysl. To znamená, ten prožitek, zážitek na to trauma zůstane oddělen od většiny ostatních mentálních funkcí, funguje tam jako takový parazitický prostě atraktor, a místo, aby bylo standardními psychologickými mechanismy to trauma zpracováno a jako začleněno prostě normálně do psychiky toho člověka, tak zůstane izolováno, disociováno a vrací se jako velmi živé percepty a velmi živé vzpomínky na to trauma. Jakoby, jo, disociovaný je oddělený od zbytku té psychiky a není zpracovaný, aby jsme si řekli, jo, tak prostě to jsem zažil, takové věci se stávají, prostě můžu mít auto nehodu, prostě pokus o znásilnění, prostě, jo, nějak se s tím člověk jako vyrovná a zintegruje to, pak to není trauma, nebo je to trauma, ale ne v tom užším slova smyslu, ale v tom užším slova smyslu je to skutečně tak intenzivní ohrožující zážitek, který se disociuje od zbytku té psychiky a teď se to vrací ve snech a vrací se to v těch flashbackích, jakoby živý reminiscence té prožité události, které nejsou zapojeny prostě do zbytku psychiky. Když léčíme vlastně PTSD, posttraumatickou stresovou poruchu, tak se snažíme prostě nějakým způsobem aktivovat ty kognitivní mechanismy, aby ten prožitek toho traumatu se zpátek zapojil do pole té psychiky. Jde to těžko, jde to špatně, protože to trauma je negativní a lidé vlastně ho chtějí odsouvat od sebe a nechtějí ho integrovat, protože nechtějí na to vzpomínat. Posttraumatická stresová porucha je jedna z nejvážnějších poruch a je strašný prostě, že teďka skutečně jako stoupá hlavně v souvislosti s válkou na Ukrajině. Normálně v populaci takto výrazné trauma se týká asi 3%. V případě ale vojáků nebo vysídlených lidí se to týká 1/4 populace. 1/4 mnoha milionů lidí. Hrozný. Já vím, že ty jsi zapojen v projektu Vodu? Jo, že jsi... Že jsi zapojen v projektu právě na Ukrajině, kde se snažíte pomáhat vojákům nebo i civilistům, kteří právě PTSD mají. Bylo by možné o tom jako zmínit pár slov? Si myslím, že je dobrý vědět, že z České republiky je tady nějaký tým nebo nějaká vědecká práce, která těm lidem konkrétně pomáhá už teď. Jo.
Já jsem vlastně byl s českou vládní misí rekognoskační na Ukrajině a mým úkolem bylo zjistit nebo klást si otázku, jak můžeme pomoct v oblasti duševního zdraví lidem na Ukrajině. Projeli jsme Kyjev, Lvov, všechny nemocnice, mluvil jsem se spoustou jako lékařů a identifikoval jsem asi tři oblasti, kde si myslím, že by se mohli pomoct, které jsou takové. Jo. První věc jsou ženy znásilněné prostě ruskými vojáky na těch okupovaných územích. Znásilnění je nesmírně složitý problém, který vyžaduje zkušeného terapeuta, nebo spíše ještě terapeutku. Jo? Musíš to umět, je to prostě, jo? To nemůže dělat prostě 35-letý nebo 30-letý prostě psycholog po škole, to nejde, jo? To je příliš složitý. To je jedna věc. Druhý problém, který jsem tam viděl, jsou vlastně mikrotraumata hlavy. Ty vojáci, když jsou v těch zákopech, tak vlastně neustále dostávají jako rázovou vlnu z těch výbuchů, hlavně v Bachmutu, čím dochází k takým jako malým otřesům mozku, což je strašně jako vážná věc. Je to, co taky měli třeba fotbalisti, brankáři a tak dále. Boxéři to měli, než začali používat, než začali ty pomůcky, jako dneska mají při tréninku. A je to strašně vážná věc a tam zase se to týká vlastně skoro všech těch vojáků, co byli v tom Bachmutu. Jo, oni se vracejí z fronty, jsou prostě potom zmatený, mají emoční inkontinenci, chlapi jako hory prostě pořád pláčou. Jo, to je zásadní příznak. Já jsem kdysi léčil asi 5 boxérů českých národů, se u mě sešli prostě svalovci, že jo, 150 kilo prostě sportovali a furt brečeli. Jo, což je jeden z příznaků. A pak se to narušuje samozřejmě paměť a může to být jako k demenci. Ten problém těch mikrotraumat hlavy je problém, který zatím nemá medicínské řešení a je potřeba prostě doopravdy vyvíjet na to léčbu, tak my připravujeme s kolegama právě program, ještě aby jsme to začali modelovat na potkanech a tak dále, vůbec jo, to adresovat, ten problém. No a pochopitelně třetí problém je posttraumatická stresová porucha, která jako čtvrtiny se týká, jak jsem říkal, a tam jsme vlastně vyvinuli takový jako inovativní protokol velmi krátké, rychlé psychoterapie, která využívá vlastně psychedelický přístup pomocí ketaminu, právě který umožní právě to, že to trauma, které je, nebo ta vzpomínka na trauma, která je disociovaná od zbytku psychiky, se začlení a člověk to prostě zintegruje jako sice negativní zážitek, ale jako zážitek, který od toho okamžiku už je součástí mě a není jako nějakou tu oddělenou částí toho self, toho člověka. Tady je jedna velmi důležitá věc. Měl jsem tady Karla Řehku, náčelníka generálního štábu, na pódiu v Luxor. Jsem se bavil s Otou Foltýnem. Bavili jsme se o Rusku, o válce a podobně. Tam mohly zaznívat nějak vyhrocené názory, ale myslím si, že je hrozně důležité. My potřebujeme, aby i to Rusko po té válce pokračovalo normálně, aby to nebyla traumatizovaná země. A tam je strašná spousta vojáků, kteří se samozřejmě vrací v těžkých psychických stavech z té fronty. Jenom jedna otázka. Máš nějaké informace o tom, že by v Rusku byl taky program, který pomáhá těm vojákům se prostě začlenit do společnosti, integrovat ty strašné zážitky? Bohužel nemám, ty informace nemám, netuším, nevím, ale na Ukrajině, co tam jako jednáme s těmi kolegy, tak tam prostě ty inovativní možnosti léčby pomocí psychedelik dostali zelenou, schválil to zdravotní výbor parlamentu, ochranou ruku na to, kdy mi drží teda první dáma taky a prostě ten stav je natolik špatný, že ten stát prostě uvolnil vlastně možnost i těchto trošku exotičtějších, ale účinných, já věřím, účinných metod terapie, takže tam se snažíme s tím pomoct. No. Jedna věc je trauma, které si můžu nést v sobě, nebo kdokoliv ho může nést v sobě, nespracované, nezintegrované, ale druhá věc je, jestli se to může nějak přenášet na další generace. To je otázka, která se označuje jako takzvaný transgenerační přenos traumatu a je to věc, která je aktuálně velmi intenzivně zkoumaná a je to nesmírně zajímavá věc, která odkazuje k tomu, že když je traumatizovaná jedna generace, tak nejen psychologickými mechanismy, to znamená rodinným vyprávěním a mýtem o tom, co se vlastně přihodilo, ale taky epigenetickými mechanismy, to znamená změnou chromatinu, nezmění se gény, ale změní se chromatik, změní se pravděpodobnost, že ten, který gen je čtený. A dneska se ukazuje, že vlastně, když máte traumatizovanou generaci, tak minimálně do F4, to znamená do čtvrté generace potom,
se přenáší vlastně fenotyp chování spojený s tím traumatem, který ti příslušníci té čtvrté generace už vůbec jako nezažili, ani o něm jako neslyšeli, a které se stalo tam, což je strašně zajímavá oblast, která vysvětluje prostě takové věci jako genocidu Indiánů v Severní Americe, jak to strašně ovlivní ty další generace, to, jak ti lidé se prožívají. V našich případech prostě romská otázka samozřejmě s tím taky souvisí. To všechno jsou transgeneračně vlastně nesené vzorce chování, které ovlivňují ty další generace. Aby se to někde prostě přetnulo, ten začarovaný kruh, tak se prostě musí s tím začít pracovat. Ty epigenetické změny nejsou jako jednou provždy daná danost, ku příkladu antidepresiva, to ne, že bych chtěl každýho léčit antidepresivě, ale antidepresiva jsou schopna prostě vyblokovat ty epigenetické změny dané tím traumatem v těch předchozích generacích. To znamená, je to věc, jo, na kterou se musíme zaměřit a věnovat se tomu hlavně v okamžiku prostě nějakých jako výrazně traumatizovaných prostě potomků holokaustu a podobně. To je právě ono. Já když vidím jako naprosto tvrdou neústupnost izraelských operací v Gaze, tak to by mohlo sedět, že i když tam jsou úplně mladí lidi, tak prostě v sobě furt nesou, aniž by o tom věděli, na vědomé úrovni to není, normálně přímou návaznost na holokaust, a proto ta tvrdost v nich se spustí, aniž by chtěli nebo ne. Přesně tak. A jsou traumatizovány další a další generace, že ty Palestinci jsou traumatizovány. Přesně, mezi Palestinci. To se všechno, prostě se všechno potom ponese, jo, a no, je to bolestný. Přemýšlím o českém, obelhali nás. Mám pocit, že to je takové velké české bebí spojené s Mnichovem, spojené s bratrskou pomocí v 68. roce. Jestli to taky nemůže být, jakože v sobě máme vlastně epigeneticky předávaný ten traumatický pocit toho bratrská pomoc znásilnění celé naší země. A ty se posunul i ten jazyk. Mně přijde, že to jsou úplně jako fakt jako reálně traumatizující kroky i v těch generacích. Jasně. A že my tím pádem všichni Češi si neseme, i když jsme to třeba vůbec nezažili, si prostě neseme ve svých Samozřejmě. Jo. 1848, prostě ztráta možnosti být, federalizovat Rakousko-Uhersko. Jasně. Nesem to v sobě. Ano. Ta česká ublíženost není jenom mentální, že si to furt povídáme, ale my to můžeme mít prostě epigeneticky předávaný z generace na generace, a pokud na tom nebudeme sami intenzivně pracovat, tak to prostě samo nezmizí. Přesně tak. Co s tím můžeme dělat? No tak pracovat s kým, že jo? Tak uvědomit si to, jak jsem řekl, řeší to psychoterapie, řeší to některá psychofarmaka. Jo, to se dá vyřešit. Ty změny jsou reverzibilní, ty jsou vratný. Je možný, že prostě vyvanou v čase s dalšími generacemi, že to není na furt. Jo? A nebo prostě můžeme hledat nějaké další metody. Já věřím tomu, že třeba i v tomto případě by ta psychedelická terapie mohla pomoct. Jo? Prostě podívat se na svět. Já věřím tomu, že když se člověk podívá na svět takový, jaký je, nebo se snaží maximálně vidět svět takový, jaký je, ne takový, jaký já si myslím, že by měl být, nebo jak já ho řeku, že není ten svět. Prostě fakt vytrčit se do toho světa, což vyžaduje jistou odvahu, že to může pomoct prostě vyřešit i ty generačně, ty traumata z předchozí generací. No, věřím tomu. Když projíždím pohraničí, tak mám pocit, že tam furt je nějak přítomný ten pocit prostě té bolesti z toho vysídlení. Taky tam se staly křivdy, traumata, hrozné věci. A není to o tom, že teď hledám viníka a chci na někoho ukázat, ale chci říct, je tam bolest, co s ní? To je všechno tímhle směrem. Já to důvěrně znám, já jsem původně z Karlových Varů, takže vím přesně, jo, jak je to prostě žít v Sudetech a jaký vlastně pocit vykořenění. Já jsem tam třeba, jo, jdete na hřbitov a tam není jeden český pomník, jo, jeden český hrob, všechno je německy, Němci tam žádný nejsou, zvláštní pocit. Funguje tam takové to něco jako vnitrospolečenská diskuze nebo reflexe, jak probíhala v Německu po druhé světové válce? Jestli by jako nám nepomohlo, kdybychom v naší zemi, a teď teda jako vím, že maluju asi chiméru, kdybychom v naší zemi byli konečně schopni normální otevřené debaty o dobách komunismu. Můj děda byl komunista, můj strýček, já nevím, kdo čí, koho byl, jaký příbuzný, a vlastně si to i pojmenovat, ty bolesti, ty traumata, a jestli to taky léčí. Jo, jak byl ten veliký proces, když skočím zpátky k tomu Německu, vlastně to je nějaké sebereflexe, aby se znovu našla ta identita toho jinak výjimečného Německa. Výborný nápad. Já myslím, že u nás ta sebereflexe pořádně neproběhla v komunismu. No, jo, souhlasím.
je to k něčemu. Jo. I třeba uvnitř rodiny si to jenom někdy prostě říct, jako rozumím tomu a tomu příbuznému, že teda dnešníma očima třeba selhal, ale jsem schopen tomu nějak rozumět, pojďme si o tom popovídat, fajn, máme v rodině jasno, jdeme dál, jako, že toto k něčemu může být. No jasně, jasně. Jo. Musíš tomu ale rozumět, jo? To je ten problém, že my, co jsme to zažili, tak ono se tomu těžko rozumí. Jako, já byl malej, prostě moji vrstevníci, co vstoupili do strany, no tak to prostě byla konečná, už bych neopřel ani kolo o ně. Ta pozice objektivní se i mě dneska těžko hledá, protože to bylo prostě no go. Jako pro moji generaci. Jako selhání, jo? Selhání člověka. Na tohle strašně zajímavě funguje zvláštní zpráva číslo 4, kterou napsali Zikmund a Hanzelka, když cestovali Sovětským svazem. Tehdy to byl materiál, nad kterým se lidi pomalu křižovali, že za to půjde do kriminálu ne autoři, ale každý, kdo to vůbec kdy četl. A dneska, když to občas vezme do ruky dnešní mladý člověk, tak řekne, to je naprosto komunistický pamflet. To je vlastní zrada. Jak ten čas to přemele a najednou to obrátí nám. Tím se vlastně dostáváme k jedné věci. Budeš vědět ty čísla, prosím tě. Já jsem slyšel přednášku, ve které jsi říkal, kolik možných stavů může mít lidský mozek. A porovnával si to s počtem hvězd nebo snad atomů ve vesmíru? Jo, děkuji. No, to je takový trošku machrování, jo, ale ten výpočet vypadá asi takhle. Jo. To spočítal Gary Fodor, což je americký filozof, někam to napsal do nějaký knížky. A je to malinko blbinka, jo, takže jo, berte to s rezervou. A on udělal takovýhle výpočet. Prostě. Mozek se skládá ze 100 miliard neuronů, každý neuron má 3 až 10 tisíc synapsí, které má spojené s jinýma neuronama. Ty synapse můžou přenášet různě intenzivně vlastně ty informace, to znamená si povídají. Kdyby ta každá synapse měla, dejme tomu, 10 stavů, jakože jich je víc, a je to kontinuální proměna, ale kdyby jich bylo jenom 10, a on udělal ten výpočet, tak a věříme-li tomu, že stav našeho mozku souvisí s tím mentálním prožitkem, s mentálníma prožitkama, a když to propočítáme vlastně variací, tak nám vyjde, že náš mozek se může vynacházet v 10 na 1013 prostě stavů, jo? Mentálních stavů, biologických stavů. 10 na 1013. Jo? Všichni poslouchají, že jo? Co z toho bude, a on pak dodává, a to je to hezký na tom citátu, ten Gary Fodor. No, to číslo je obrovský, pro nás je těžko představitelný, aby jsme si přibližně představili jeho velikost, tak si uvědomme, že celý vesmír se skládá z 10 na 84. ne hvězd, ne galaxií, ale atomů. Jo, 10 na 83. atomů, 10 na 1014 různých myslitelných stavů. Říkám, je to trošku demagogie, jo, s rezervou, prostě to je to, jako kulhá to na mnoha, jo, na několika nohách, ale jako to, je to hezký výpočet a třeba takhle jako mediky tím ohromit, jo, tak to občas dělám. No. A mně to přijde, že to je jako velmi dobrý, ať si to kulhá, kde chce, ale v tu chvíli jakákoliv věta, požadavek, aby žena věděla, co si myslí, je prostě nefér. To prostě, my tady celé lidstvo řeší vesmír a víme prd a chceme najednou po jakýmkoliv člověku, aby měl jasno, když tady dle se toho děje tolikrát víc, jako. No jasně, tam je spousta implikací, další implikace může být prostě tady se říkám, aha, no tak jako on skutečně celý ty dějiny a všechno, co tady okolo mě, může být jenom přehrávání prostě nějakého programu, přehrávání mých stavů mozku a vůbec to prostě fakt to může být celý solipsisticky prostě jenom představa, protože ten mozek má kapacitu na to, aby vytvořil proud takhle složitých představ, jako je svět, který je okolo nás, jo. V pohodě se to tam vejde. Jo, celý dějiny, minulost, budoucnost, všechno se vejde do toho jednoho systému. No tam je několik vesmírů, úplně v pohodě. A fakt jako ve všech těch mozcích? Taky vás někdo napadl, že? Ve všech. Tak to je ještě větší zázrak. Ještě mě napadlo, prosím vás, abych jako nebyl tady jenom jako fakt trapně, boomersky, nekorektní. Já to vnímám i tak, že je třeba fakt naprosto nefér chtít po chlapovi, aby byl schopen okamžitě se rozhodnout a opravit tu poličku, o které se zatím mluví jenom půl roku. Jo? To ve vztahu k tomu taky vyžaduje mnohem větší čas, jo? Aby jako bylo vidět, že to vnímám oběma směry, že to takhle je. No, a to tě inspiruje k tvé práci, nebo to je velmi jako demotivující informace pro tvoji práci? Co? Ten poměr toho obrovského množství stavů, jakých se mozek může ocitat versus počet atomů. Je to inspirace. Já dokonce teďka
já vedu Centrum pokročilých studií mozkové vědomí. Už jsem o tom malinko mluvil předevčírem nebo včera. A teďka tam vlastně rozvíjíme takovou zajímavou jako myšlenku, že v nějakých extrémních mimořádných stavech, jako jsou halucinogeny nebo zážitky blízký smrti, člověk de facto prožívá nějaký základní elementární prostě geometrické formy, kterých je asi 6, a že ty geometrické formy, které prožíváme, když si zatlačíme na oči, nebo jo, nějaká ta droga tam funguje, že v podstatě odrážejí strukturu mozkové tkáně, strukturu zrakové kůry, že člověk má vlastně možnost nahlídnout, jo, je to trošku složitější, ale tohle je ta podstata, nahlídnout strukturu svého mozku, což je jako neuvěřitelně zajímavá věc. A tě otázka si kladu, jestli to funguje ve zrakové kůře, jestli to úplně stejně nemůže fungovat taky v těch kognitivních oblastech, v těch oblastech mozku, které jsou zodpovědné za logickou inferenci, za tvrzení, jo, který máme, za to, že něco považujeme za pravdu a něco považujeme za lež. Jo. Jestli tohleto všechno vlastně není daný strukturou našeho mozku, jestli to není, jo, že když tvrdíme, že něco je správný, nesprávný, jo, jestli náhodou nevypovídáme o morfologické struktuře, to je, jo, uspořádání buněk našeho mozku, to mě přijde jako strašně zajímavá věc. Je to úžasný, je to fakt nádherný a úplně to mění paradigma, úplně to mění všechno, jenom mám takový pocit, že bychom měli trošku opečovat, kdyby se náhodou mezi vámi po skončení naší přednášky objevil nárůst úzkostných stavů, využijte toho, dokud tady pan profesor Horáček bude. Jo, a jestli protože máte pojištění, jestli máte VZP. Samozřejmě. Protože to může na druhou stranu i ve spoustě lidech vyvolávat fakt jako strašlivý pocit právě té ztráty identity. Tak kým teda jsem, když to je takhle nezachytitelný? Co jsou mé pocity, co jsou mé věmy, co jsou mé hodnoty? Úplně pořádku. Jen tak dál. Ne, já myslím, že to je poctivý, že takhle máme myslet. Tohle je úkol našeho života. Ty věci promyslet a najít prostě svoje místo. A klást správně otázky a otázky, které jsou prostě podstatné. Toto je strašně důležitý moment naší debaty a je úplně klíčový. My bychom se měli aspoň v nějaké fázi života, podle mě, zastavit a říct si tak moment, nemusím vědět, co jsem já, Petr Horký zač, ale měl bych se dobrat k tomu, jaký hodnoty považuji za důležitý, jaký chci dodržovat a proč a za jakých třeba okolností, dobře, chci-li relativizovat svoji vlastní pojetí etiky a od toho pak začne vznikat, kým teda jsem. A můžu ty hodnoty v čase nějak revidovat, vrátit se k ním, taky zraju, stárnu, ale toto je věc, která by měla mě pomoct říct si aspoň opřenej o tyhle soudy, že si řeknu, v těchto věcech jsem schopen si říct, že za co si stojím a taky mi to může nabídnout dopředu si říct a toto má podle mě smysl. Jo, hezky řečeno. Jo, je to tak, mně to přišlo, že jsi to řekl ty, jenom to je jako moje interpretace toho, co teď zaznělo. Jasně. Jo. Vědomí smyslu od Frankla, kde jsem to poprvé četl, vyvalil oči, to je jako lék na spoustu úzkostí, mně přijde. No samozřejmě. Není teda instantní, člověk si tu cestu pak k tomu musí jako prošlapat sám. Jo. Úplně teďka odbočím jako fascinovaný tím, k čemu jsme teď došli. Stává se u lidí, kteří umírají, když to neudělají, že jim je těžko. Jako jestli se nemůže stát, že když člověk si nepojmenuje, co má pro mě smysl, jaký jsou moje hodnoty, a pak najednou zjistí, že se blíží jeho soudnej den, že má těžkou nemoc a podobně, že najednou zacítí existenciálně úplně jako úzkost toho, že toto si potřebuje pojmenovat? To je strašně zajímavá otázka, která mě samotného vlastně překvapilo, jak to je. Lidi, kteří jako se chtějí podívat jako do toho stánu smrti nebo té hlubiny a říct si tak, o co tady vlastně jde. Zatím to je pořád ještě léčba experimentální. Závislostní látky udělají závislost a zničí člověku strukturu osobnosti, že následuje jenom tu drogu. Psychedelika můžou udělat to, že někdo spadne z balkónu a nebo že je traumatizovaný prostě a prostě je cáklej. Jako jo. Já jsem jednou měl vhled, prostě, že vlastně úplně univerzální odpověď na cokoliv, no, čímkoliv přijde, že univerzální odpověď, kterou člověk může strávit celý život a už nemusí nic nového, ušetří prostě zamyšlení. Díky za pozornost a za ochotu anebo posedlost přemýšlet o světě. Pokud byste chtěli celý rozhovor bez reklam, pojďte na moje Hero Hero na adresu www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně.
Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz, webináře klíčových životních dovedností.